Dobrý den, já jsem sochař Pavel Karous a budu vás provázet pořadem Antifašist Art, který se věnuje historii i současnosti angažovaného vizuálního umění proti fašistickým a nacistickým ideologiím. V prvním díle se zaměříme na definici fašismu a jeho odvěký vztah ke kultuře. Příkladovou studií nám bude německá zkušenost s nacismem, která měla a má na naši domácí situaci největší vliv. Historie nám napovídá, že se dnes řítíme do velmi turbulentního období, protože jsme na začátku vleklé a hluboké hospodářské krize způsobenou krizí zdravotní. V takových chvílích mocenská finanční elita sahá stále stejnému prostředku, jak víme z historie. Jakému? No v podpoře fašismu. Aby jim fašisté pomohli bojovat proti společnému nepříteli, ideologii nárokovosti a rovnostářství. Stejně tak to ve 30. letech 20. století udělal zbrojařský a ocelářský gigant rodiny Krupp z Essenu. Korporace AG Krupp dala nacismu kromě velkých částek na volební kampani ještě něco mnohem důležitějšího. Pomohli jim poskytnout program proti nárokům zaměstnanců, síle odborů a požadovaným sociálním reformám. Familie Krupp nebyly zdaleka jediný, kteří umetali Hitlerovi cestu k moci. A mezi nejmocnější patřil muniční průmyslník Albert Wegler, zakladatel korporace Spojené ocelárny. Magnát chemického průmyslu Karl Duisburg, představitel konglomerátu IG Farben. A konečně Emil Kirdorf, ředitel Rýnsko-Vestfálského uhelného kartelu a s nacisty obzvlášť spolupracující představitelé obřího koncernu Siemens. Vztah kapitálu k fašismu parafrázovali nejen dobové karikatury, ale ve své volné tvorbě také například umělci tvořící ve stylu nové věcnosti. Ti vycházeli z německého expresionismu, ale odmítli jeho idealismus a zaměřili se na sociální a politickou realitu Výmarské republiky. Georg Scholz ve svém obrazu ukázal, jaké hodnoty a ambice měli německý velkostatkáři a velkoprůmyslníci, kteří masivně podporovali nacistickou stranu. Geniální malíř George Gross už v roce 1922 odhadl, jakou tvář postaví do čela státu vládnoucí třída. A zároveň ve své tvorbě systematicky odkrýval skutečný vztah mezi militarismem, nacionalismem a nacismem a německým kapitálem. Umělec, nestor fotomontáže, Helmut Herzfeld si změnil v odporu proti německému prušáctví a nacionalismu jméno na anglické John Hartfield. Pod tímto jménem se proslavil po celém světě. Hartfield byl ve své kritice ještě mnohem adresnější, protože mu to umožňovala technika fotomontáže. Na obálce časopisu AIZ najdeme karikaturu Hitlera, kterého jako loutku ovládá těžební a ocelářský magnát Fritz Thyssen. Thyssen byl jedním z předních finančních podporovatelů nacistické strany a stál za zákulisním mocenským tlakem na prezidenta Hindenburga, aby Hitlera jmenoval v lednu roku 1933 kancléřem. Za to získal od Hitlera slib, že přijme jím navrhována opatření proti levicovým stranám a odborům, což Hitler splnil. Na jiné fotokoláži karikoval Hartfield bankéře a finančního magnáta Hjalmara Schachta. Ten se výrazně podílel na financování a mocenské a mediální podpoře NSDAP, otevřel Hitlerovi dveře do salonů konzervativních klubů a zajistil přístup k představitelům německého průmyslu. Za to se stal od března roku 1933 prezidentem Říšské banky a ministrem hospodářství nacistické vlády, kde mohl prosazovat zájmy finančních kruhů. V roce 1931 k tomu Schacht řekl: nacisté neumějí vládnout, já mohu vládnout jejich prostřednictvím. Volby se tehdy, stejně jako dnes, vyhrávaly pomocí ovládnutí médií a financování masivních kampaní. Jedním z těch, co poháněli nacistický výtah moci ultranacionalistickou masáží veřejnosti, byl mediální dům Alberta Hugenberga. Hugenberg začínal jako manažer Kruppových závodů a při budování své mediální sítě se opíral o nekonečné finanční zdroje německého průmyslu. Jeho obří mediální koncert nebyl v Německu dodnes překonán a slouží jako odstrašující případ nebezpečně koncentrované mediální moci. Tohle přece dobře známe i z dnešních dnů. Teda Hugenbergův vlastní politický projekt nakonec selhal, ale pomohl nacistům dostat se k moci. Pokud se nechceme zbudit nějaké nové formě fašismu nebo třeba feudalismu z drony, musíme se organizovat, vzdělávat a aktivizovat. A třeba se inspirovat angažovanou antifašistickou tvorbou.
V úvodu se musíme nejdřív definovat pojmy. Lidé mají velký zmatek mezi názvem fašismus a nacismus. Původně fašismus označoval pouze režim Benita Mussoliniho v Itálii, ale už ve 20. letech 20. století se postupně rozšířil na všechny příbuzná politická hnutí, strany a vládní režimy v ostatních státech a stal se tak označením typu celé této politické ideologie. Ostatně za antifašisty se označovali již před válkou v Německu bojovníci proti vzestupu nacistů, jak dokazuje propagandistická výzdoba s logem Antify na domě Karla Liebknechta v roce 1932. Ještě jednodušeji řečeno, fašismus je auto a nacismus je teda Mercedes. A italský fašismus je potom třeba Alfa Romeo. Fašismus se definuje jako vůle k národně konzervativní, antidemokratické kontrarevoluci. Typickými rysy fašismu je vůdcovský autoritativní princip, militarismus, vypjatý nacionalismus a kult síly. A také propojení, jak jsme si říkali dříve, finanční, korporátní a vládní a církevní moci s mobilizovanou silou ulice. Obecně můžeme říct, že fašismus vyhrává všude tam, kde proběhl zpackaný pokus o levicovou emancipační revoluci, což se stalo po válce v Německu, v Itálii, v Maďarsku a ve Španělsku. A proto dnes pozor, nepovedený pokus o revoluci má za sebou i naše dnešní společnost. Jeden z neuznávanějších současných odborníků na fašismus, a tedy i nacismus, Robert Paxton, ve své velmi slavné knize Anatomie fašismu popisuje fašismus takto. Fašismus je způsob politického jednání, vyznačujícího se obsesivními představami o rozkladu společenství, o národním potupení, o tom, že se národ stal obětí. A navrhuje kompenzační kult sjednocení, síly a ryzosti, v níž masová politická strana, složená z militantních nacionalistů, výkonně spolupracující s tradičními elitami, a to je velmi důležité, tím se fašistická diktatura odlišuje od jiných typů diktatur, spolupracující s tradičními elitami, opouští demokratické svobody a za pomocí spásného násilí, bez jakýchkoliv etických nebo zákonných omezení, usiluje o vnitřní očistu a vnější expanzi. Podle těchto definicí najednou vidíme, že fašismus bohužel není uzavřená historická kapitola, ale současná politická hrozba. Rysy fašismu najdeme jak ve vedení globálních mocností, tak v sousedních státech a nebo i domácích politických hnutích. Pravicový populismus, rasistické a xenofobní tendence, vliv korporací a církví na stát a politické uspořádání a obecné konzervativní volání po návratu idealizované, ale nikdy neexistující minulosti nabývají u nás i ve světě na intenzitě. A jakýže je odvěký postoj fašismu ke kultuře? Postoj fašismu ke kultuře je dvojí. Fašismus zneužívá a někdy velmi úspěšně některých kulturních nástrojů. Ostatně je to vidět z ukázek působivé fašistické architektury, například na plánech nacistů na přestavbu Berlína na hlavní město světa. Ale nejlépe to dokládá modernistická architektura fašistické Itálie. Příklady ukazují, čím mohl být vysoce estetizovaný fašismus přitažlivý ve své době pro širokou skupinu lidí. Možná vás překvapí, jak progresivní byl jejich vizuální styl. Tento mechanismus popsal sociolog umění Walter Benjamin ve své vlivné, ještě předválečné eseji Umělecké dílo ve věku své technické reprodukovatelnosti. Fašismus se snaží organizovat nově vznikající zproletarizované masy, aniž porušuje vlastnické vztahy, na jejich odstranění masy naléhají. Svou spásu spatřuje v tom, že dovoluje masám vyjádřit se, ne se však domáhat svých práv. Fašismus důsledně směřuje k estetizaci politického života. Fašismus uchopení a udržení moci tedy staví na tom, že dovolí veřejnosti se emocionálně vyjádřit a hrát v inscenovaném divadle roli národa, společenství, ovšem bez skutečné možnosti věci ovlivnit. Na dobových fotografiích je zřetelně vidět, jak vypadal teatrální styl fašistů, v němž hrál dav svou předem určenou roli. Podívejme se, jak vysoce estetizovaná, teatrální a oficiální sebeprezentace politických vůdců dnes.
Uvědomme si, kolik energie věnují k ovládnutí a cenzuře kultury současní vůdcové antidemokratických sil. Ti jsou všechno jenom ne špatný v manipulaci se širokými masami. Poslechněme si například povolební projev Viktora Orbána. Máme mandát k tomu, abychom vybudovali novou éru, epochu určující kulturní trendy, kolektivní přesvědčení a společenské zvyky. S tímto úkolem se nyní musíme vypořádat. Musíme zakotvit politický systém v kulturní éře. Oni tedy rozhodně vliv kultury na širokou veřejnost nepodceňují. Jestliže fašismus směřuje k estetizaci politického života, tak na estetizaci politiky, jaký provádí fašismus, odpovídají jeho odpůrci politizací umění, je dodává Walter Benjamin. A takovým uměním se budeme zabývat v tomto seriálu. Těším se na vás příště a všechnu moc imaginaci.